Uhelné sloje v dobývacím prostoru dolu Paskov mají vesměs úklonné uložení od 5 do 30 stupňů. Tektonická členitost důlního pole je dosti značná. Jedná se jak o dílčí poruchy poklesového charakteru o amplitudách od desítek centimetrů, tak o výrazné kerní tektoniky v řádu stovek metrů. Vzhledem k zařazení dolu mezi doly s nebezpečím průtrží uhlí a plynů je i dobývací technika tomuto stavu přizpůsobena. Zajišťování vyuhleného prostoru se provádí hydraulickými stojkami a kovovými stropnicemi. Hustota budování je dána technologickým postupem v závislosti na důlně geologických podmínkách. Základní dobývací metodou je směrné stěnování na řízený zával. Těžba ze všech porubů je realizována pomocí pluhové technologie. V porubech, vybavených individuální hydraulickou výstuží, jsou nasazeny pluhové soupravy typu PL82 a PL730. Pluhové soupravy mají závalové vedení pluhového tělesa, které je 3- nebo 5dílné a při vyúhlování úhelného pilíře pracuje na vytrhávacím principu.